Tohle je ta část roku, kdy dělám největší unboxing ever. Máme radost? Petře? Máme? Máme radost. Pojďme se teďka podívat a následně unboxovat to, co mi přišlo od Apple na testování. Pokud budete chtít vidět jednotlivý videa, které budou vycházet v následujících dnech a týdnech, tak určitě dejte odběr. Teďka hnedka. Takže máme tady iPhone 16, 512 GB, Ultramarine. Pak tady máme, to vypadá, iPhone 16 Pro, Desert Titanium. Řemínek. To vypadá na Black Titanium Trail Loop. To není Black, to je Black Titanium Trail Loop. Sorry. Horká novinka, AirPods Max, na ty se těšíme velmi mnoho. Další pásek, tohle to vypadá na Slate Link Bracelet. Nějaký pouzdro. Máme tady další 16, 512 GB Teal. Pak tady máme další iPhone 16 Pro Max. Nature Titanium 1 TB v pořádku. Pak tady máme růžovou 16, 512 GB. Pouzdro. Clear case. Apple Watch. A tady se bavíme, pozor. Series 10, 46 mm. Slate Titanium, což by měly být takový ty iPhone 7 like lesklý černý. A máme tady ticho! A máme tady AirPods 4. generace a měly by to být ty s noise cancellingem, na který se těším úplně nejvíc. Je mi jasný, že všichni chcete vidět nový iPhone, jak vypadají ty barvičky a tak dále, a proto se podíváme na nový Maxe. Pojďme na to. Nový Max je podle mě ten nejkontroverznější produkt, respektive AirPods Max, abych byl konkrétní a přesný. Nejkontroverznější produkt je ty keynoty a myslím... Ale... To je barvička. OK. No to je takový jako hodně. To jsou asi orange, viď? No, to je asi dobrý zmínit, že ona je otázka, co vlastně uvidíte vy oproti tomu, co vidím já, jako jsou takový jako rose gold, tady to je rose gold, skoro bych řekl, v tomhle tom světle, a tady to je oranžáda. Ale když si k tomu vezmu moje starý dobrý AirPods Max, který jsou trošku podobný, a srovnám to, tak je tam prostě opravdu jako jiný port, USB-C versus Lightning, a to je opravdu všechno. Zkusíme si se tady vyměňovat náušníky. Yes, to je kompatibilní, dobře. Takže to jsou nový AirPods Max, který nedostali hardwareový chip, prostě mají jenom jiný port a jinak jsou stejný. A myslím si, že lidé vzbuzují ty největší otázky. Tak, ještě se budeme si tady, ještě by k tomu asi něco mělo být. Tu kabel. USB-C na USB-C. Tak, pojďme se teďka podívat na iPhony. Začnu 16kama. Protože za mě 16ka oproti předchozím generacím jako ne pro model se nejvíc přiblížil tomu pro modelu. Jo? Což si myslím, že... ale tahle barva je prostě boží. Jako sorry, ale to je fakt jako... Líbí se ti to? Ty nejsi moc na růžovou, viď? Moje žena by to vlastně. Tady to je hezká barva. Hezká barva. Máme tady kablík, pin na vyndávání SIM karty, což samozřejmě v Evropě pořád ještě máme sloty na SIM karty, což třeba verze USA už nemá, ty mají jenom eSIM. Tak, pojďme se podívat na další. Ultramarine. Jsou strašně příjemní na dotek, jak jsou, nechci říkat hrubý, ale jakoby nekloužou. Jako fakt ten materiál je pěkný, pocitově je to hezký. Já si myslím, že tenhle telefon bude řadě lidí dávat smysl. Samozřejmě v případě, že nepotřebují Always On Display, a 120 Hz, což je další věc, kterou jsme tady řešili u minulého videa. A nechám na vás si, jak se na tohle téma díváte. To je taky pěkný. Já jsem rád, že mám ty nejvýraznější barvy. A myslím si, že to i trošku jako zobrazuje to, co tím chce Apple říct. Myslím si, že to, co je vidět na téhletý generaci iPhoneu a tak trošku jako na celém trhu, je, že je to trošku podobné, jako byl rok 2005-2006 v oblasti klasických mobilních telefonů, kdy ten trh už byl jako nasycený, všichni to už uměli používat a řešili se přesně jako detaily, barevnost, jako vzhled, drobný vylepšení z hlediska kamery, ale vlastně už tam jako nebyla ta zásadní změna, dokud nepřišel iPhone. Že? Teď, co tvůrci zkoušejí, je umělá inteligence, nadspat všude a teď je otázka, jak s tím budou pracovat uživatelé. A druhá věc jsou samozřejmě telefony, které se dají ohýbat. Apple zatím na tenhle vlak nenaskočil, ale přijde mi to jako podobná oblast. Všichni očekávají, co bude ten další zlom. Já možná ještě zkusím ty pouzdra. Protože... Tady ta barva se mě teda už zas tak moc nelíbí, se musím přiznat. Ten iPhone jako takový hezčí, ale je potřeba si uvědomit, že tady v iPhone 16 máte hliníkový tělo, jo? Zatímco u Pročka máte titán, který by měl být z hlediska pádu odolnější, takže myslím si, že lidi, kteří budou mít klasické iPhony, budou inklinovat k pouzdru. Já dneska chci určitě ještě vyzkoušet, jak budou fungovat pouzdra, který tady mají výřez, protože když se podíváte na to Apple pouzdro, tak ono to tlačítko je vlastně jako přenesený do toho pouzdra jako takového, takže ten telefon vypadá kompaktně, zatímco třetí strany tady mají výřez, to musím ještě otestovat. Ale jinak je to prostě klasický Apple silikonový pouzdro, tam není žádný jako velký překvapení. 16 plus to nás asi taky nepřekvapí. Mimochodem, jaká barva z těch 16 se vám líbí nejvíc? Jste spíš jako konzervativní bílá, černá? A nebo vás baví tady ty Ultramarine, Teal, Pink, si k něčemu takovému jako tíhnete? Apple Watch Series 10, kde pokud jste sledovali keynote, se bavíme o 10% zvětšení displeje. A co se dneska děje? Jako... Tady nepromluví a dneska asi moc velký Siri vibe. Takže ještě jednou, Series 10 o 10% lehčí, o 10% větší displej, zase tak jako malý drobný detaily. Design zůstává v oblasti toho, že máte jako poměr stran stejný, pořád vám sedějí řemínky, vlastně už od první generace Apple Watch, pořád se bavíme o tom, řekněme jako hranatém designu, Apple nešel jiným směrem. A teď, jestli je to ono, jestli je to ten černý, což by měl být. Ten displej by měl být větší, než máte na Apple Watch Ultra. Který mimochodem? Já tady nemám černý Apple Watch Ultra. Tady jsou pořád jako dvojky, ale nejsou tady. Dobře, nevadí. Máme tady milánský tah, pak tady máme další dvě varianty. Tady ten řemínek je vlastně taky starý od první generace Apple Watch, pokud se nepletu. Tentokrát v té černé barvě. Já si myslím, že k tomu půjde docela hezky. Už je to jedno. Tady si možná pamatujete, že ty jednotlivé články se dají vyndavat a podle toho si ten řemínek zmenšit. A z hlediska nasazování právě ten postup byl takovej, že to odpojilo. Pak se to sedlo zpátky, jo. A můžete vlastně ty jednotlivé články dávat pryč. Já myslím, že teď mi to bude velký, ale to nevadí, jenom na test. Hele, ta černá vypadá hodně podobně, jako to bylo u iPhoneu 7, což bylo, myslím, Jet Black, sorry. Uvidíme, jak je to vlastně zajímavé, jak je to celý černý a dokud tam nemáte na tom displeji ty jednotlivé prvky, které nejsou černý, tak to vlastně nevypadá tak zásadně jinak. Ale co jsem měl možnost porovnávat ty jednotlivé Apple Watch, tak ta váha i ten rozměr byl znát. ale myslím si, že člověk, který nebude mít Apple Watch hned jako vedle sebe, že to nutně nemusí na první pohled poznat. Je to zase malej, drobnej upgrade, nebo spíš update. Apple Watch získá lepšího reproduktoru, takže vlastně můžete poslouchat hudbu přímo z Apple Watch, což OK. Máte tam, že funkci nahlídání, jestli netrpíte spánkovou apnoí, což teďka ve Spojených státech nějakým způsobem certifikovala i FDA. Že se kouknu na tady ten řemínek, který podle mě trošičku víc sluší ultrám. A i to pouzdro vlastně ukazuje, že to je spíš ultrapásek a obávám se, že on bude i malej na mě. Že to asi... Ne, no, mohlo by to jít. AirPods 4. generace, a to já nechám nakonec, pojďme se podívat na ty iPhony, protože to, co asi všichni chcete vidět, je vedle přírodního titania, což ten asi znáte, ale desert. Oba dva ty iPhony jsou jednoterový, což je... To vidět? Bude ta potlačená ta barva? Je potlačená, viď? Tady taky vypadá trošičku jinak než... Protože to světlo fakt dělá hodně. Je to takový... tady to ani nevypadá tak bronzově, ale mně to připadá takový jako ten... jedna generace iPhone měla takový to šampaň look a tady to je hodně podobný. Takový jako potlače, jemný zlato, ale hned cítíte ten povrch. Titanium, jo, to je jako... To je dobrý. iPhone 16 Pro dovoluje uživatelům zachytit ProRAW fotky v JPEG XL formátu. Takže musí být v ProRAW režimu, aby si využil JPEG XL formát, což je to, co 16 Pro podporuje. A můžeš to vybrat v rámci jakoby ProRAW settings v nastavení. A můžeš používat JPEG Lossless, které je most compatible, JPEG XL Lossy a Lossless. Jo, OK, jasně, tahle máš JPEG Lossless jako jeden formát a pak ty XL Lossy a Lossless. A v podstatě jde o to, že jsi schopen do toho dát jako víc dát, že, do toho formátu. V každém případě tady to je ta, řekněme, jako hero barva. To je to, co je nový, to, co je jiný. A to, co některý lidi budou samozřejmě k tomu nejvíc inklinovat, protože je to prostě to, co ukazuje, že máte 16 Pro, ať už je to pro vás důležitý nebo ne. Já jsem minulý rok ten rod Titanium neměl a pořád je to za mě jako krásnej. Mně se líbí černá a tady ta. A myslím si, že součást toho testu, co budu dělat, by mělo být určitě vyzkoušení nebo ukázání toho rozdílu. Fotím rovnou do HEIFu, lomeno JPEGu, anebo do ProRAW a rozdíl v těch fotkách. Co je tady důležitý zmínit, jsou fakt ty rámečky, což by tady jako mohlo být docela hezky vidět. Je to o něco tenčí. Ale ne zas tak moc, viď? Možná to tak nějak definuje celý tenhle cyklus. Já samozřejmě teďka budu potřebovat vysetapovat ty iPhony, převyznačit svoje Apple ID, nastavit Apple Watch, to samé udělat u těch 16. Tady mám ještě, tohle chci zkusit. Mám tady ještě dvě pouzdra. A taky to jsou silikon. Apple vlastně už nedělá kožený pouzdra. Jo, mimochodem ten silikon má taky tady tu plošku. Okay, a tady je docela jako zajímavě zvýrazněna. Já udělám co nejdřív, abychom ještě otestovali kamera control. A tady kompletní prostor na mikrofon reproduktor. Ty woven, no, fine woven nedělá. Byl tam, podle mě to bylo kvůli tomu, že po určitý době se docela hodně onosili a rozhodli se z toho, řekněme, jako vystoupit. A jsou lidi, kteří jsem jako na internetu četl, že jim to vyhovovalo, ale mají prostě smůlu. Takže vlastně teďka od Apple přímo dostaneš buď to silikon, nebo průhledný case. AirPods! Jdeme do finále. No dobře. Menší pouzdro. Z čeho to dělají? Odolný. Řekněme, jako menší redesign z hlediska tvaru těch samotných AirPods, respektive, aspoň jsem říkali, že mají ohromné množství dat, jak vypadá ucho a snaží se design tohohle produktu dělat tak, aby co nejvíc řekněme, co nejvíce lidem seděl. Jo? A já jsem spíš fanoušek sluchátek, který nemají ty silikonový konce, takže mi tohle vyhovuje. A naštěstí mi dobře sedějí, to znamená, já s tím můžu běhat, skákat, cokoliv a nevadí mi to, nevypadávají mi. A to, co vám samozřejmě jako teďka nejsem schopen úplně přát, je ten noise cancelling. Za mě je to třeba tak jako 80% toho, co dostanete z AirPods Pro, který, jak vidíte, nebyly změněný. Jsou tam softwarové novinky, ale není tam hardwarová změna. Je tam nový způsob párování, respektive nemáte tady tlačítko, který jste u předchozích caseů měli. Tady vlastně do párovacího režimu převedete tím double tapem, teď už vlastně tahle dýchají a jsou připraveni na párování. Takže to kapacitní tlačítko, nemáte tam klasický tlačítko jako takový, USB-C a taky připravím na ně samostatný video, budu je dneska testovat v hluku a uvidíme, jak dobře budou znít v reálném použití. Takže jdu fotit. Mám fotoaparát. Teď jenom namáčknu. Můžu zoomovat a vlastně všimni si, že všechny ty prvky jsou pryč, jakoby, jo, jakmile s tím tahle pracuju. Jakoby musíš mít položený prst a udělat jako double tap a pak máš na výběr další režimy. Styly, fotoaparáty, přiblížení, hloubka ostrosti a tak dále. Kompenzace, EV. Takže je tam jako, i když jsem to zkoušel v Apple Parku, jak to vlastně chviličku trvalo pochopení, co přesně mám dělat, jo? Takže máte položený prst, jenom dvakrát domáčknete, tak přepínáte mezi těmi jednotlivými režimama. Jenom v rychlosti shrnutí, ono to tady to podle mě bude chviličku vyžadovat, aby se člověk jako zvyk na to, jak to funguje, protože on to má v principu několik režimů. První, ten nejdůležitější je zmáčknu, domáčknu a tím fotím. A nebo držím a začínám točit video. Jo, to je jako domáčnutí toho tlačítka úplně dovnitř, stejně jako když zmáčnete trackpad. Jo. Pak máte další režim, že jenom se jakoby double tapem klepnete na to tlačítko, ale nedomáčknete ho, čím se dostáváte do menu a tím, že jedno... teď jsem to blbě. A tím, že jenom jako namáčknete, tak vlastně vybíráte to menu a double tapem se vracíte zpátky. A samozřejmě pohyb nahoru a dolů. Tím, jak 17 let všichni fotíme stejným způsobem, anebo používáme tyhle tlačítka, tak tady to je jako dost jiný. A vlastně teďka máte několik způsobů, jak udělat fotku. Zmáčknu tlačítko focení, logicky softwarově na displeji. Pak tady mám tlačítka na ovládání hlasitosti. Pak tady mám ještě action button, který může taky dělat focení. A pak máte kamera control. Myslím si, že se každý z nás bude muset najít cestu, která je pro ně jako nejzajímavější. A určitě to tlačítko vyžaduje jako se s tím zžít. Je to úplně nový návyk. A co se budeme povídat po těch x jako letech, to ne pro každého bude na začátku jednoduchý. Co je dál samozřejmě důležité otestovat, jestli kamera control funguje i s pouzdrama třetích stran, protože samozřejmě Apple používá vlastní pouzdra a dává do nich plošku na ovládání, ale pouzdra třetích stran mají výřez. A já tady mám dneska pouzdra od PanzerGlassu, který mají zmíněný výřez. Čili pojďme otestovat jednotlivé funkce, to znamená, když tlačítko zmáčknu, dostanu se do fotoaparátu, jsem schopen měnit jednotlivé parametry, to znamená, funguje i pohyb po kamera control a když udělám double tap, můžu přecházet mezi jednotlivýma nabídkama, takže naštěstí, i když nemáte originální pouzdro Apple, tak jste schopni s tím pracovat. Já jsem chtěl externí pouzdro otestovat samozřejmě jednak z toho důvodu, že mě zajímalo, jak dobře bude fungovat kamera control a jestli ten výřez bude stačit, což jak vidíte stačí. Druhá věc, o které chci mluvit, je to, že přestože já jsem dlouhodobě nebyl velký fanoušek pouzder, a mám rád iPhony v té podobě, v jaký jsou, tak vlastně dneska dělám to, že občas pouzdro používám, občas ho nepoužívám, ale hlavně já ty telefony mám půjčený a musím je vrátit. A musím je vrátit v tom stavu, ve kterém jsem je dostal. Takže přestože třeba iPhone 16 Pro Max mají lepší sklo, mají titánový rám, je odolnější z hlediska pádu, i tak nechci, aby ten telefon spadnul. A když už spadne, tak chci, aby to odneslo, když tak externí pouzdro nebo externí sklo. A tím se dostávám k partnerovi dnešního videa, kterým je PanzerGlass. A právě PanzerGlass představuje nový, ve srovnání s předchozí generací 5x odolnější chránič displeje PanzerGlass Ceramic. Aktuálně dokáže odolat pádu ocelové koule o hmotnosti 320 gramů z výšky 2,5 metru bez toho, aby došlo k poškození. Chránič je vyroben z certifikované japonské sklokeramiky z materiálu NanoCeram, která je jedním z nejodolnějších materiálů proti rozbití na světě. Co je zároveň důležité zmínit, že PanzerGlass se stará o ochranu celého vašeho zařízení. To znamená, přední strana je chráněna keramickou vrstvou, zároveň ale ponechává dostatek prostoru po stranách, abyste mohli použít pouzdro PanzerGlass Care. a kdybyste chtěli jít opravdu jako do kompletní ochrany, tak můžete použít ještě PanzerGlass Hoops, což jsou krytky na objektivy vašeho iPhoneu. A abych nezapomněl, PanzerGlass vám navíc dává 1 rok záruky proti žloutnutí čirého krytu. Díky PanzerGlass za podporu, pokud hledáte způsob, jak ochránit váš iPhone, máte tady řešení. A pokud se těšíte na jednotlivý videa a pohledy na Apple Watch, nový iPhony, AirPods, AirPods Max a tak dále, odebírejte, ať vám žádný video neuteče. Mějte se fajn, ahoj!